Až přijde, to mě barvá. Ale už vím, že lidi spoťá. Přesan! Máš tam ruku. Prosím, můžeš se pohnout. Přestaň! Ty starošu. Ty jsi chlap nebo holka? A napravo máš kapučino. Ale nevypadáš na jeho. Jo, ale to dáš na jeho. Přestaň! Přestaň! Ti kolik ti je? 5. Jo, já vím, proč ty děláš takové kraviny, protože je ti 5. No a ta tam tak to na tu pravou ruku. Co? Dělám video. Ale Hele, ještě jednou to uděláš, já tě fakt fláknu. Jako rozinku. Kde flákneš tu rozinku? Takhle, promiň. Teď si jsem chtěl pohladit rože, ty jsi fakt hrozná. Udělám tě úplně stejné. Volavo. No, já vím. Já jsem mi to jich chtěl. Ještě jednou to uděláš, udělám ještě jednou to. Už mám 5%. Kája, to, já už mám 5%, jako to je poslední video tady. Proč se to tady tak zhaslo? No protože už je 5%. Já se to takhle nesmaví, když mám 5% a hrejno. Protože občas si potřebuje tu čestičku trošku na tak tady jsou Čau.
Už mám jako 5%, to je asi poslední video. Ale musíš dát ten rekord na kameru, to 100%. Jo, aby ještě jsem měl aspoň 3% na ještě jedno video. Ještě se je trochu. A kam chceš lézt? Chceš lézt třeba tam, úplně nahoru? Kam to bože lézeš? Prosím, můžeš ho nazývat Michalo? Ne, Milane. Milane? Co? Nic. Je skoro už tam! Cože? Rozej, vy chcete jenom líst. Dám se tě. Rozej, chceš ještě s ním líst? Já jenom na malinký. Tam je ještě jenom trochu. Jenom trochu i všechno. I bude tam. Už půjdeš dolů? Už půjdeš dolů nebo ne? Už zbývá jenom 4%. Skoro! Ještě trochu! A se tam dostaneš! Udělej ten rekord! Podívej se! Hej! Podívej se! Kde kam je? Zelenej! Ne, jak jsem... Ti jsem! Už za chvilku bude tam! Už za chvilku bude tam! Jdi! Господи, блядь, какие они ёбнутые. Да всё, пускай она идёт уже, рекорд побит. Это за меня? Я молю на русском, чтобы мои отбиратели это видели, потому что моя аудитория є русская. Там є только трохи чешских. Ещё не так, ты уж не натачишь. Кай, добре се ти то поведло? Добрі. Япі!